Tak dalším vystupujícím je Petr Polívka, který vystoupí s tématem podpora sítě IT guru. Petr pracoval 10 let pro komunikační společnost jako account manager pro firemní zákazníky, zabýval se technickou podporou při implementaci produktů do firemní infrastruktury, 6 let se věnuje školní problematice, implementaci technologií do výuky a infrastruktury školy. Specializuje se na vzdálenou správu mobilních zařízení, 3D tisk, využití tabletů ve výuce a virtuální realitu. Nyní pracuje jako koordinátor IT guru v NPI. Já jsem bedlivě poslouchal Petru všechno, co tady říkala. Všechno určitě z toho terénu dokážu podepsat. Jsem strašně rád, že vznikají nějaké materiály a podklady k tomu, jak se čemu vyvarovat. Já jsem koordinátorem skupiny IT Guru, je nás tam celkem 15, jsme vlastně ve všech krajích České republiky. Dobře, budu mluvit do mikrofonu, ale myslím si, že mě asi slyšíte všichni dobře. Ale... A bude to na záznamu, tak dobře. Tak budu mluvit do mikrofonu. Čemu jsem se chtěl dostat je, že vlastně my jako IT guru, řeknu to zjednodušeně, jsme v terénu, běháme po školách a vidíme ten dopad digitalizace na ty školy. Většinou to probíhá tak, že vlastně IT správa školy neexistuje a nebezpečná URL se řeší tak, že se pošle kolegovi, co to udělá. Jo, takže opravdu v některých těch školách je to, není to úplně snadný, vlastně se za prvý dostat k materiálům, za druhý nemají IT správu, takže dost věcí je na jejich uvážení a rozhodnutí ředitele vlastně, co mají udělat, jak to zlepšit a hledají různá řešení. Jsem strašně rád, že skupina IT Guru v rámci Národního plánu obnovy vznikla, projektu 3.1, a máme vlastně za sebou aktuálně to, co uvidíte, ale trošku to řeknu dopředu, už 672 navštívení škol a vidíme opravdu, jaký má ta služba pro školy přínos. Já vám pustím teda prezentaci, aby se vám vysvětlil těm, kdo třeba neví, co IT Guru je, nikdy se s tím názvem nebo s tou službou nesetkali. Tak určitě jsme týmem IT odborníků s různou specializací. Máme mezi sebou opravdu specialisty ve všech oblastech IT, který se dokážete představit, a pomáháme vlastně všem základním a středním školám vlastně s IT vybavením a s, vlastně s digitální infrastrukturou školy. Často teďka pomáháme i s nákupy, které vlastně v rámci Národního plánu obnovy probíhají. Často se na nás právě školy obracejí z důvodu toho, aby jsme jim poradili, jestli zařízení, které si chtějí koupit, nejenom odpovídá vlastně tomu té výzvě, těm penězům, které dostali, ale za což jsem opravdu rád, je aby tam byla ta využitelnost a jednoduchá asi správa těch zařízení, když už se to do té školy nakoupí, tak aby to co nejméně vlastně tu školu jako takovou zatížilo. Co často požadují školy je, i aby jsme jim vlastně prošli celou tu jejich vlastně IT infrastrukturu nebo tu digitální infrastrukturu školy, a na to máme připravenou aplikaci vlastně IT audit zkráceně, která i vychází vlastně z různých podkladů odborníky vytvořenými, aby jsme dokázali té škole opravdu říct, kde mají citlivá nebo místa, které je potřeba zlepšit, a na základě toho podkladu, který jim dáme, oni můžou být zařizovatelem nebo se snažit vlastně vylepšit tu situaci toho svého, té své infrastruktury. Tady vlastně, jak vidíte, je ještě teda nějaký výčet těch nejčastěji probíraných témat. Jedna z nich je aktuálně opravdu nedostačující Wi-Fi stabilita, dá se říct, protože všichni si, nebo většina si myslí, že když mám plný signál Wi-Fi, všechno funguje, ale díky vlastně nákupům a penězům, které do škol chodí, tak škola často pořídí set třeba 20 tabletů, 20 notebooků a přinesou ty zařízení do výuky, chtějí je použít a
najednou zjistí, že se půl dětí připojí, půl se odpojuje, a je to právě z nějakého důvodu nedostatečného kapacity těch, toho Wi-Fi, aby, a tam se snažíme opravdu pomáhat, aby jsme jim vysvětlovali, jak tyto věci fungují a pomáhali s řešením. Kde Antique Konzula Plumbuse ještě je vlastně právě s tím nákupem jak hardwareu, tak softwaru, protože i to je samozřejmě možné nakupovat z Národního plánu obnovy. Jsou tam určité omezení, ale ty se buď můžete dočíst přímo na stránkách revize.edu.cz, nebo si o něch můžeme popovídat. Já tady budu zůstávat, takže budu moc rád, za mnou kdokoliv za jakýmkoliv dotazem přijde. Tady je teda ten počet konzultací, který jsme absolvovali. Vlastně 672 škol, některé opakovaně. Snažíme se o nějaký dlouhodobý, nějakou dlouhodobou pomoc těm školám, takže jsme moc rádi, když to proběhne tak, že vlastně škola nás poptá, my do té školy přijedeme, začneme řešit to, co se vlastně aktuálně pálí a ta škola se nám třeba po čtyřech měsících ozve, že už tu věc vyřešili, ale že mezi tím se objevila další a jestli bychom znova nepřijeli. Takže v některých školách jsme opravdu opakovaně a jsme rádi, že se tam můžeme vracet, že to mělo smysl. Jak taková konzultace probíhá? Jsme kontaktováni většinou školou. Těch možností je opravdu hodně. Buď přímo teda na stránkách, jak jsem říkal, revize.edu.cz je na IT Guru přímý kontakt, což znamená, že škola si najde podle kraje, jaký je její konzultant, má tam na něj nejenom e-mailovou adresu, ale především mobilní telefon, což je opravdu, dá se říct, unikátnost té služby, že je možné opravdu zvednout telefon a rovnou se domluvit buď konzultaci, anebo se pobavit o nějakém problému. Samozřejmě spoustou sběrných materiálů, sběrných adres na webových adresách, takže další dotazy na nás propadají z jiných zdrojů. Jakmile jsme domluveni na nějaké konzultaci, nejlépe pro nás je, když do té školy můžeme dojet. Aby vy jste nikam nemuseli a aby jsme se mohli bavit vlastně o konkrétních problémech u vás. Takže my k vám přijedeme, na každou školu máme měsíčně připravených 8 hodin, které jsou plně zdarma pro školu. Takže neplatíte žádný výjezd, žádnou konzultaci, žádný posílání materiálů. Nic, je to opravdu pro školy zdarma. Zde pozbíráme požadavky, nápady, třeba ICT koordinátora, ředitele, jak by co chtěli vylepšit. Domluvíme se o určitých možnostech. Projdeme tu školu, aby jsme viděli opravdu, co tam ta škola má, s čím můžeme pomoct. A na základě toho vlastně dodáme zápis z konzultace, můžeme se domluvit právě na tom auditu té infrastruktury škol, digitální. Ale jsme schopni i třeba zase pomoci v dalších oblastech, protože my jako IT Guru jsme vyloženě na hardware, případně software, ale když už tam jsme, tak často se školy ptají, ale tak jako je to všechno hrozně hezký, teď jste nám to jako ukázal, co všechno s tím možný jako hardwareově je, ale u nás to ve škole nikdo moc neumí, tak jsme zase, víme o svých kolezích, který vlastně se zase starají o tuhletu část, kdy jsou to vlastně krajské informační metodici, zase na stejné stránce, jako jsme my, je na ně kontakt, případně my si ten kontakt mezi sebou předáme a tento krajský metodik se za vámi může zastavit úplně ze stejnou, nebo respektive podobnou službou, která má stejné parametry, ale on vám pomůže v té výuce s těmi zdroji nebo s těmi pomůckami, jak můžete vyučovat. Případně další webináře a tak podobně, jak říkala už i Petra. Už tady mám děkuji, protože jsem se bál těch 17 minut, abych je stihl. Je to velký téma, ten IT Guru. Ta škola musí, jakoby, dá se říct, chtít nás do té školy pozvat. Spousta škol se bojí nás pozvat, protože se bojí, že budeme ukazovat na nějaká slavá místa, budeme to předávat dál a tak dále. Nic takového se neděje, opravdu snažíme se být opravdu maximálně diskrétní v tomto. Jsme tam opravdu kvůli tomu, aby jsme té škole pomohli. Často se nás bojí IT správci, že jim budeme kontrolovat jejich práci. Opět to tak není. My jsme šťastní za každého IT správce, který v té škole je, protože těch zařízení je tam strašně moc.
Já to často připodobňuji už velké firmě, která má třeba 100 a více zařízení. A kdokoliv tam může podat pomocnou ruku v té správě, tak jsme za něj rádi. Takže naopak se snažíme být v kontaktu s tím IT správcem, pomoct mu hledat nějaké možnosti toho rozvoje v té škole. A sám v poslední době jsem třeba řešil případ, kdy škola nakoupila tablety v dobré víře, že to bude jednoduché na přenos, ale nakonec zjistili, že vlastně těch 20 tabletů musí někdo spravovat, někdo tam musí instalovat aplikace, nabíjet to, ale všechno jde řešit. Existuje spousta softwaru, který může být za nižší částky, případně někdy i zdarma, který dokáže ty zařízení spravovat vzdáleně. Je to jednoduché ty ICT koordinátory to naučit a oni budou potom schopni nejenom do všech tabletů instalovat aplikace najednou, ale dokážou třeba i na tom tabletu vyvolat různá omezení a tak dále, aby to opravdu bylo pro toho pedagoga tak jednoduchý, že to jenom přinese do té výuky, učí a nemusí se starat, nebo nemusí se bát, že se tam něco stane. Tak, teď jsem to na vás tak jako vysypal. Mám teda možnost nějakého dotazu, jestli teda vůbec nějaký je. Budu moc rád, když se něco zeptáte, případně, jak jsem říkal, tady budu. Já bych se chtěl zeptat, jestli to je taky pro základní umělecké školy. Základní umělecké školy, no, zatím mě žádná nepoptala, ale myslím si, že ne, protože jediné, co neumíme, tak jsou základní umělecké školy a mateřské školy. Ale já si myslím, že když se na podporu jako obrátíte, tak to třeba dokážeme vyřešit s nějakým jiným kolegou nebo něco. Budeme se snažit vás podpořit. Možná upřesně mateřské školy a základní umělecké školy, které jsou jako samostatné, ty, které jsou součástí jako pod jedním retizem toho ředitelství, tak tam to nějakým způsobem umíme udělat. Záleží, jak je tam ten zřizovatel a tak podobně. Ale ozvěte se, prosím, zkusíme něco. Tak, další dotaz. Pokud není dotaz, tak děkuju, ale ještě počkej. Já na tebe dotaz mám. Já jsem si připravil na každého dotazy a tenhle mi přijde, že prostě nemohu nepoložit. Kolik je celkem IT gurů? 15, nás je, teďka. A kolik z toho je žen? No, žádná. Dopoledne tady byla Klára Laurenčníková, zmocněnkyně pro lidská práva menšiny. Tak ona rychle utekla, takže dobře. A teď se teda zeptám ještě jinak. Kdyby jsme nějakou ženu získali, jak by jsme ji označovali? Protože u muže je to jasný, to je IT guru. Já bych ji říkal konzultantka. To se s tomu vyhnul, dobře. Tak já, mě to samotné napadlo, jak jsem se na to zeptal chatu GPT, respektive nejdřív Barda. A ten mi řekl, guru je hindské slovo, které znamená duchovní učitel nebo mentor. V češtině je toto slovo rodu mužského, ale v ženském rodě se používá výraz gurujka. Takže bychom měli gurujku. Ale jelikož my jsme jako NPI do škol distribuovali materiál, že si všechno, co řekne ChatGPT, máme ověřovat, tak jsem položil stejný dotaz právě tomu dalšímu, a to je ten ChatGPT, té placené verzi teda. A ten mi odpověděl. V některých kontextech může být používán i tvar guruně. Tak já už chápu, proč k nám žádná nechce. Tak jo. Ale budeme za ní rádi, kdyby někdo chtěl. Vítám. Moc děkujem. Petr Polívka.